Ahoj kluci a holky, zdravím vás Simča s Tymi. Dneska budeme pokračovat v našem zahradničení. Jak jste si měli dát do misečky naklíčit hrášek, tak já už mám takovýhle. Doufám, že se vám taky zadařilo a že semínka už vám krásně sklíčila a začaly růst. Tak, teď, aby hrášek rostl pěkně v hlíně, budeme potřebovat nějaký substrát nebo hlínu zvenku, kdo co má doma, nějaký kelímek nebo květináček. Pěkně to pokropíme, aby ta hlína byla mokrá až do spodu. Hrášek opatrně můžeme z krabičky nebo z misky, kde jsme si ho zasadili, prvně vytáhneme, uděláme důlek a rostlinku tam pěkně přimáčkneme. Do takového kelímku, jak mám já, můžete zasadit klidně 3 hrášky. Nevadí, když tam zůstane trošku vatičky. Hlavně je, aby se neulomil horní klíček, to je to zelené, co nám z toho hrášku vlastně vyčuhuje. Tak přimáčkneme, já tady vemu ještě tento a dám ho tady do té dírky. Tak. Nemusíme je sázet moc hluboko. Pěkně jen tak přimáčkneme, přihrneme trošku hlínou a potom časem, jak nám ten hrášek pěkně zakoření do hlíny a bude nám vyrůstat, tak potom tam té hlíny můžeme přidat. Musí nám trčet z toho hrášku hlavně ty zelené částičky, ty nové listečky, klíčky a máme hotovo. Zase pokropíme. A důležité u zahradničení je označit si ten kelímek. Můžete si sázet různé sazeničky, ale lepší je, abyste věděli. Můžete si udělat jmenovky, jaké chcete. Já mám úplně takové jednoduché. Tady mám z papírku samolepících, kancelářských. Stačí napsat název. Ušmiknete. A tady si to tak přilepíte. Hrášku je dobré dát si tu špejli, protože hrášek se nám bude potom šplhat nahoru a my tam těch špejlí přidáme víc. Tak, takhle si zasaďte ten hrášek a zase mi posílejte fotečky, jak se vám daří, jak ta vaše zahrádka roste. A já bych vám chtěla ještě ukázat, co tady máme. Máme tady takové mini pařeniště a sazeničky, které v něm teď rostou, vyrostly ze semínek granátového jablíčka, které mi daroval pan Tomáš Mocura, kterému moc děkujeme. A budeme se snažit vypěstovat z těch semínek co nejkrásnější rostlinky. Tady v rožku se můžete podívat, jsem zasadila takové nítěčky zelené a to je ta naše pažitka, kterou jsme vysévali zároveň s hráškem. Takže všechno pěkně si zasaďte, zalejte, popište, označte. Můžete si svoje květináčky vyfotit a poslat nám zase na Facebook. A já se budu těšit zase příště na vás. Ahoj, Simča.